Nazdar. Pro boha. Promiň, já jsem se chtěl podívat, jak se ti daří. No ty máš občas blbý nápady. Byl ticho, už tady dýl stát nemůžu, musím dovnitř. Ale aby tě máma neslyšela. Ona ještě nespí. Pokud ti to nebude vadit. Já jsem slyšel, že jsi měla takový malej šok dneska učení angličtiny. Ano, měla. Ty jsi ještě nespala, co? Ještě ne. Ty jsi měla radši zdřímnout. Co se ti stalo s rukou? Spalila jsem se učení angličtiny. Pro boha, já vypadám o 20 let starší. Měl jsi minulou noc nějaký divný sen? Nespal jsem jako zabitý. A věříš lidem, kteří můžou předvídat věci?